Takže čau lidi, máme to nové video. Dneska je to Scary Teacher 3D. Hra, nová hra to je. A půjdeme na to. Teď už vím, co mám dělat. Tak, já točím Filipa. Tady uvidíte mě a tady uvidíte tu. Takže jdeme na to. Takže tohle musím otevřít. A musím jít nalít ocet do celera, já neumím mluvit. Já to neumím vyslovit. Jo, zase se omlouvám, že vidíte jenom takhle moje jedno oko. Já tu webku nemám moc velkou, takže... Já si už zkusím zvětšit. Tak, takže jsem si ji trošku zvětšil. Tak a jdeme. Já se bojím, že to nestihnu. Nice. A poč. Počkej. Jo, už. A počkej, ona tady jde. Tak a my musíme utíct. Uteč. Kámo. Jo. Tak a teď už to vidíte. Tak, teď se napije. OK. Tak a dáme si novou hru. Tak, co teď budeme dělat? A jo, tohle už chápu, tak vezmu třeba tohle. Tak, a co bude dělat teď? Nějaký lektvar jsme na ní hodili. Jo, a ona se směje. Ona má záchvat smíchu. Takže... Teď mi to tady furt něco píše. Honem, vole. Co se stalo? Já nevím, co se teď stalo. Počkejte chvilku. Já tomu pořád nějak nerozumím. A ona jde sem, ne? Ne, já nevím. Co s tím mám dělat? Kámo, já vůbec... Já na to úplně zkouším klikat. Já nevím, co s tím mám teď dělat prostě. Nevím, co s tím dělat. Prostě nevím, no. Ona jde dolů, jak to tady tak sledu. Ale jako já nevím, co dělat. O! Teď jsem mu tam viděl projít tu babku. Teď tam prošla, kolem těch dveří. Taky jste ji viděli? Já teda jsem ji viděl. Hej, já prostě nevím, co dělat teď. Fakt, kámo. Hej, já vůbec nevím.
A fakt, kámo, nevím vůbec, co dělat. O, a sakra. A sakra. Už jde, už jde, už jde. Sakra. Tohle se nám nepodařilo, protože já jsem vůbec nevěděl, co dělat. Tak a jdeme na novou hru. Počkej, teď už nám to jde. Jo. Teď už to jde. Kámo, já jsem ji zase viděl. Já jsem ji viděl. Já nevím, co když půjde sem. Já se schovám tady takhle, tak uvidíme. Jo, ona už... Sakra, kámo. Já to prostě nechápu. Prostě půlku videa jsem řešil vlastně nějakou blbou věc. Takže... Tak, máme na to další pokus. Ale fakt nevím, jako co dělat. Já nechci nějakou hvězdu, ale... Já nevím, na co... To... No a... Mě to tady zas napsalo. Kámo, no tak já nevím. Nevím. Prostě nevím. Ona sem teď jenom půjde a zabije mě to, nic jiný. Co s tím mám dělat? No, a už jde sem. Však jo. Kámo, já fakt nevím tohle, co s tím dělat. Napište mi do komentářů, co tady s tímhle, protože tohle fakt nevím. Protože fakt nevím, co s tímhle dělat. Vůbec fakt jako nevím. Napište mi do komentářů. Aha. Aha, já jsem to možná zjistil. Aha, já už jsem na to přišel. No tak to jo. Takže my půjdeme sem. Tak a já nevím, kde je ta učitelka. A půjdu klidně sem. Nevím, kde je ta učitelka. Jo, ona jde po schodech nahoru. Jo, takže ona je nahoře, jo, a já jsem dole. Takže... Je tady je to strašně velký, kámo. Já nevím. Co tady je nějaký automat? Prostě nevím, co dělat. Já vůbec nevím, kde ona je, ta učitelka, že jo. Ona si čistí... Počkej. Já se jdu schovat. Kámo. Ne, tady se ne... Vole. A já se musím schovat. Kámo. Já doufám, že mě tady nenajde. Já se vám ozvu za chvíli. Ona se prochází nahoře, ale já vůbec nevím, jakou kde jsou. Ta učitelka je teď nahoře. To ji vidím, ale já vůbec nevím, kde jsou já jako. To vůbec nevím. Ona teď jde dolů, ta učitelka, tak uvidíme. Ona podle mě jde sem. Já, no. Kam já z toho dostávám husinu, jak jde sem. Hej, prosím, řekni, že nejde sem. Půjde sem. Ona sem jde bez tak.
Ne, ona šla k telce, ale já nevím, kde ta telka je. Že počkej. Já tady ještě chvilku zůstanu schovaný. Tak, učitelka si zase stoupla, takže já tady chvilku ještě radši teda zůstanu pro jistotu. A my jsme dole. Jo, a ona jde zase na... Počkej, ne. Jo, ona jde nahoru, takže já to teď risknu. Kámo, mám to riskovat? Energy drink. Hej, teď kdyby ta učitelka byla tady. Já bych se takhle lekl. Ne, ona bude nahoře. Nebo ona šla nahoru, já to vím. Ale... Nevím, kde je ta televize. Já nevím, kámo, vůbec prostě nic. Ne, ona jde... Kámo, rychle. Do prdele, rychle. No. Ona jde dolů, ona... Kámo, my jsme u těch dveří byli, ale taky, že? Kámo. Hlavně teď opatrně. A schovat se. Schovej se někde. Kámo, ne, pro... To je blbý. No já tu má... Ona byla tady. No, OK. Pro tohle video by to bylo všechno a zatím asi čus.